Všechny postavy a události jsou vymyšlené. V pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Bože můj, tohle by mělo být v zápisu. Já jsem blbec. Nemám čas! Ohni. Sabotáž. Poslyšte, volci, co to znamená? Zpřísníme bezpečnost. Najdu viníka. Šofér kamionu. Tutut. To bych rád věděl, kde berou takovýhle trotkly. Šefe, mně se asi něco nepovedlo. Jsou jistý situace prostě a meze, přes které jít nemůžu. Nedělej nám tyhle efekty, když to nečekáme! No tyhle ty zmrdou běžky a ty střílají, ty vole, ještě jak jede ty vole. Já doufám, že to není ten, co nás provázel, ty vole. Vlasy má trochu.
Ty píču vymaštěná, ty vole. Ale pamatuj si, ty spotky mi zaplatíš, holčičko. Zvládneš. Aspoň si to zkusil. Jo, nikdy jsem se nenaučil řídit. Vyrostl jsem ve městě, neměl jsem příležitost. Přijdeme pozdě na trénink. Déjà vu. Nenajdete člověka, který by měl stepičky radši než já. Stačí dvě rány z jeho magické opakovačky a ta. Máte po problémech.